Dobrý den, vítám vás u dalšího výkladu pro jednotlivá znamení tady u mě na kanálu Kestrel Tarot. My se teď podíváme tak trošičku na zoubek poslední dekádě měsíce září roku 2024 a budou to teda dny od 21. do 30. září tohoto roku. A já, když jsem minule hovořila o vodě a o síle vody, tak jsem vůbec netušila, a jak se nám tady tahle síla projeví, jak se nám ukáže. Samozřejmě to sleduju, co se děje, co se dělo. Je mi to moc líto a je mi moc líto lidí, kteří museli čelit takovéhle katastrofě přírodní. A pokud jste jedním z nich, tak vám přeju hodně štěstí, ať to brzo překonáte, a hodně síly. A my se teď už půjdeme podívat na to období, které nás čeká, které je před námi. Já toto video natáčím už je 21. Trošku jsem nestíhala tenhle týden, takže ho pravděpodobně vydám o něco později, možná až v neděli. A neděle, to je ten den, o kterém bych chtěla hovořit, protože v neděli nás čeká podzimní rovnodennost. Podzimní rovnodennost je velmi silný, nebo pro naše předky býval velmi silný svátek. Je to svátek, kdy se oslavuje úroda. A je to svátek díku vzdání Matce Zemi, Matce Gáje, za všechny dary, kterými nás obdařila. Jsou to ty známé dožínky, nebo na jižní Moravě třeba hody oslavy svátku sklizně. A v tomhle období bychom měli nezapomínat, neměli bychom zapomínat na tu vděčnost. Na vděčnost za všechny dary, kterými nás univerzum obdařilo. A je to období takové introspekce, období zastavení, období, kdy se pomaličku loučíme s tou aktivní částí roku a přesouváme se do části pasivnější. Já jsem si teď vzpomněla, že v tomhle období pro naše předky byla taková pověra, byli téměř posvátní pavouci. Ono se tady těmhle svátkům a tady tomuhle období říká období tkalců, protože ten domkář v těch dávných dobách už sklidil všechno z toho svého políčka a vytáhl tkalcovský stav a začal tkát, aby se nějakým způsobem uživil. A pavouci, to jsou takový přírodní tkalci. My si v tomhle období můžeme sami sebe představit jako ty pavouky nebo jako ty tkalce, kteří si tkají tu svoji síť, tu svoji látku. Mohli bychom si takhle pomyslně tkát tu svou síť. Síť utkanou ze svých přání. Síť utkanou ze svých snů. Když si dovolíme snít, když si tady tohle dovolíme, a tak potom se nám mohou ty sny lépe splnit. Pokud žádné sny nemáme, tak nemůžeme očekávat, že se nám splní. A další věcí je, kterou bychom si měli uvědomit v souvislosti s těmi oslavami těch dožínek té sklizně. A že sklidíme vždycky pouze to, co jsme zaseli. Ano, může to být tak, že na té pomyslné zahradě, na tom pomyslném políčku toho našeho života někdy vzklíčí a začne růst něco, co nám tam třeba zanesl vítr, anebo voda, nějaká náplava. Nicméně je na naší svobodné vůli. Jestli tohle, co tam nechceme, co tam někdo zanesl, jestli to budeme zalívat, jestli si to tam necháme, nebo jestli to takzvaně vykynožíme. Jestli se toho zbavíme. Tak to bylo takové malé zamyšlení k tomu podzimu a k tomu, co nás čeká teď ještě na konci měsíce září. Budeme se loučit s létem a pomaličku přivítáme ve svých životech podzim. Co tady mám teď v ruce za karty, to je akášický tarot. Dlouho jsem ho tady nevytáhla, takže se půjdeme podívat. On je hodně intuitivní, jsem na něj zvědavá, moc se na něj těším. Uvidíme, co nám tady k tomuto období tento tarot dá. Já ještě, než se podíváme na ta jednotlivá znamení, tak vám zase poděkuju za všechny lajky, poděkuju vám za všechny komentáře. Vím, že neodpovídám, vím, že tam mám v mailu spoustu e-mailů, na které bych chtěla odpovědět, už si na to udělám ten čas. Já jsem teď měla takové
poměrně dlouhé období, kdy jsem cítila, že potřebuju dávat tu sílu a tu energii sama sobě, věnovat se sama sobě, té práci sama na sobě a nedávat to ven, trošku si ji šetřit, trošku si tu energii schraňovat. Dobře, takže děkuju i za ty e-maily, děkuju za všechny komentáře, omlouvám se, že na ně neodpovídám, nestíhám to, nicméně všechno registruju, za všechno moc děkuju a všeho si moc vážím, veškeré vaší interakce se mnou a s tímto kanálem. A teď už můžeme jít na ta jednotlivá znamení. A jako první se tedy půjdeme podívat na berany. Tak já poprosím o karty pro berany, nebo o kartu, uvidíme, na kolik karet nás to povede. Necháme se vést svojí intuicí a vy si to, co budu říkat, můžete nacítit na jakékoliv vaše životní téma. Pokud budete mít pocit, že se to, o čem hovoříme, týká vztahu, potom to pro vás, beránci, bude vzkaz o vztazích. Jedna nám už vypadla, jedna, ještě si k ní jednu vytáhneme. Když ale budete mít pocit, že to je o zdraví, anebo třeba o penězích, o povolání, o bydlení, o čemkoliv jiném, tak to pro vás bude tak, jak to budete cítit. Tahle. Když se na ty karty dívám, tak vám, beránci, pravděpodobně v tomto období přijde nějaká zpráva, můžete se něco dozvědět, můžete se něco naučit a velmi pravděpodobně to bude od někoho. Prostřednictvím interakce, prostřednictvím komunikace s někým jiným může se ve vašem životě objevit nějaký učitel. Někdo, kdo vám odpoví na vaše dotazy, na vaše důležité dotazy, mohou to být životní otázky, se kterými si třeba už delší dobu nevíte rady. Můžete požádat o pomoc nějakého dobrého přítele, můžete se obrátit pro radu na rodiče anebo na partnera. Ale takovýmhle učitelem, takovýmhle rádcem, takovýmhle poradcem mnohdy nám bývají i naše děti. Bude vhodné v téhle době naslouchat tomu, co vám říkají druzí lidé. A mohou to být i zdánlivě náhodní kolem jdoucí. Možná půjdete po ulici a budete mít plnou hlavu něčeho, nějakých otázek. A zdánlivě náhodně můžete potkat někoho, nějakého chodce, kterého ani neznáte. A ten se třeba do telefonu bude s někým bavit právě o tom, co se bude honit hlavou vám aktuálně. Já to pro vás mám tady tyhle karty. Tady tyhle dvě karty. Královna svitků je právě tím věděním, tím, že se máte něco dozvědět, tím, že se máte něco naučit, ať už sami o sobě, nebo o životě, anebo dozvědět něco důležitého pro vás. Důležitého pro vás, pro tuto etapu vašeho života. Může se něco osvětlit, může se něco vysvětlit. Tady tahle královna vás taky může vést na cestu toho sebevzdělávání. Můžete samozřejmě zatoužit nastoupit i do nějakého kurzu. A nebo si dodělat vzdělání v jakémkoliv oboru. Ale můžete taky začít s nějakým samostudiem, číst něco. Třeba si vám v téhle chvíli, v této době, v tomto období dostane do ruky knížka, která vám něco osvětlí, která vás osloví. A můžete se posunout na tom žebříčku toho, dejme tomu i duchovního rozvoje, zase o krůček nahoru, o jeden stupínek výš. A to, že to učení, že to získávání těch informací, že to dozvídání se těch nových informací bude probíhat v rámci nějaké komunity. Může to být rodina, mohou to být přátelé, může to být i práce, může to být pracovní kolektiv, tak to nám přišla potvrdit tady tahle karta, osmička růží. Osmička růží, která se jmenuje komunita, komunity. Můžete si užít velmi zajímavý a přínosný pro vás čas v rámci nějaké komunity, v rámci nějakého rodinného setkávání, v rámci nějaké interakce s vašimi kolegy. A
zase tady máme to světlo, něco by se mohlo vysvětlit. Tady máme svíčku, něco by se mohlo osvětlit, něco by se tady mohlo vysvětlit. A tady nám krásně za tím oknem začíná svítat. Možná vám svítne, možná se přijde k nějaké, dojde k nějaké synchronicitě, když si všechno takhle sedne a všechno to do sebe zapadne právě v tomhle období. Tak já vám popřeju hodně štěstí a my můžeme jít na další znamení. A teď bychom se mohli podívat na bíky. Takže já si zamíchám karty pro bíky a zeptáme se, co by měli vědět bíci pro toto období. Tak ještě jednou. Co by měli vědět bíci? Ať už se to bude týkat povolání, nebo peněz, lásky, nebo zdraví. Naciťte si to, co budu říkat tak, jak budete potřebovat. To první, co vás napadne, to bude pro vás to pravé, milí bíčci. A možná to všechno, o čem budeme hovořit, se bude týkat všech těch oblastí. Jestli to tak budete cítit, pak to pro vás takhle může být. Abych to shrnula asi jednou větou bíci. A tady tohle, co tu mám před sebou, a sílu hledají v nějakých detailech. Možná tady je nějaký detail, něco drobného, a co vám uniká a pravděpodobně to bude velmi důležité pro vás. Bude potřeba zaměřit se na nějaký detail ve vašem životě, který třeba ještě nevidíte, který můžete spatřit, když se na celou tu situaci zaměříte jinou optikou, jiným úhlem pohledu. A nebo když se na to vezmete lupu, stejně jako, a doufám, že to uvidíte, stejně jako tady tahle holčička, která pozoruje toho motýla, který lítá kolem. Motýl je symbol transformace, já nevím, jestli ho uvidíte, on je tady někde. Motýl je symbol transformace, může přicházet taková transformační doba ve vašem životě. Doba, kdybyste si stejně jako tady tyhle děti na zahradě měli dovolit hrát, měli dovolit snít, tak jak jsem o tom mluvila ze začátku. A tady máme nějakého chlapce, který má v ruce prak. Možná půjde i o to zaměřit se na něco. Zaměřit ten svůj pohled na nějaký ten detail a zvolit si nějaký záměr. Ten chlapeček taky na něco míří. My to nevidíme na té kartě, ale očividně na něco míří. Ať už se snaží schodit nějaký žalud třeba nebo kaštan ze stromu, anebo ať už se snaží střelit sousedovou slepici, tak jak jsem to dělala já, když jsem byla malá. Nejsem na to pyšná, ale může to tak být. Děti mají různé nápady. Dovol si snít, dovol si hrát, zaměř se na nějaký detail, milý bíku, detail, který ti může unikat a můžeš ho spatřit, když si vezmeš na to tu lupu, nebo když se zastavíš a zkusíš se na celou tu situaci, ať už se týká čehokoliv, podívat z jiného úhlu pohledu, jinou optikou, z jiné perspektivy. A dovol si hrát, dovol si být jako to dítě a možná tady půjde i o to, že jsme my dospělí někdy a většinou a ztratili tu dětskou schopnost, která je všem dětem přirozená. A to radovat se z maličkostí, radovat se z toho, že svítí sluníčko, radovat se z toho, že vykvetla nějaká růže, radovat se z toho, že přiletěl ten motýl a já ho můžu pozorovat a můžu se snažit chytit ho. Ačkoliv se mi to nepodaří, mám z toho radost. Prostě si jenom tak skotačit. Po té zahradě, o které jsem také mluvila ze začátku, zahradě, pomyslné zahradě svého života. A do toho tady máme velmi silnou královnu. Královnu, která mluví právě o té síle, o tom, co jsem mluvila, nebo co jsem říkala na začátku. Hledej sílu v nějaké jednoduchosti, tak jako děti, v nějakých detailech. Tohle je taková královna, která vám může dát nějaké velmi silné okamžiky ve vašem životě. Královna síly, the queen of forces. To je takový synonymum a královny holí.
ohnivé, vášnivé a právě takové, která nás upozorňuje na tu hravost, na tu kreativitu, abychom si dovolili něco tvořit. V tom je ta obrovská síla. Možná právě teď v sobě objevíte nějaký potenciál. Potenciál, který vám prozatím mohl zůstávat skrytý. Nějaký svůj talent, možná dojde k nějaké synchronicitě, k nějaké zdánlivě náhodné shodě okolností, která vám dovolí projevit se, projevit tenhle svůj talent, projevit to, co je ve vás skryté. Neměli byste se bát to projevit. A tady tahle královna taky říká, abyste si dovolili být sami sebou, stejně tak jako ty děti, odložit nějaké masky a být sám sebou. Může vás to velmi osvobodit a právě vás to může posílit, tohle vás může posílit odhození nějakých masek a jednání autenticky, autenticita. V tom je taky veliká síla. Možná tady dojde k nějaké situaci, kdy si budete muset bouchnout do stolu a přestat přehlížet nějaké věci, které vám třeba vadily na někom nebo na něčem. Projevit sám sebe, prosadit sám sebe autenticky. Přestat si hrát a říkat, tak jak my ženy to máme ve zvyku. Co ti vadí, co ti je? Nic. Zaměnit to nic za to, že autenticky a pravdivě řeknete, co vám vadí. To by mohlo být všechno. Já vám popřeju hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. Tak a teď se půjdeme podívat na blížence. Takže já si vezmu karty, zamíchám si je a zeptám se, co by měli vědět blíženci pro období, které máte napsané nad mou hlavou. Co by měli vědět blíženci? Ať už se to bude týkat jakékoliv oblasti vašeho života. Tak, jak to budete cítit, tak to pro vás bude to první, co vás napadne, o čem tenhle výklad bude, tak to bude to pravé. Tak zeptáme se, co by měli vědět blíženci. Poprosím o karty pro blížence. Zase tu budeme hovořit o síle, budeme tu mluvit o sebeprosazení. O prosazení sám sebe a o tom, že můžete objevit nějaký svůj skrytý talent. Tady se nám to zesílilo ještě tím, že tu máme kartu Můza. Může vás políbit Můza. Můžete dostat nějaký geniální nápad, nějakou inspiraci. Může vám přijít skutečně něco, co může ten váš život obrátit vzhůru nohama. Ať už to bude nápad na nové podnikání nebo na zlepšení třeba toku hojnosti do vaší peněženky. Nebo to může být nápad umělecký. Můžete složit píseň, můžete složit báseň, můžete napsat knihu, jakýkoliv takovýhle nápad, jakýkoliv takovýhle polibek můzy může přijít do vašeho života. A tahle karta je velmi radostná. Může přicházet takové velmi radostné období. A ta můza vás může políbit v jakémkoliv smyslu. Těch polibků může přijít neskutečné množství. Můžete zároveň napsat třeba milostné verše své ženě, kde budete vyjadřovat, jak si ji vážíte, nebo svému muži. A nebo třeba dopis, nebo SMS-ku, to je úplně jedno. Něco se tady krásně může zlepšit ve vašem životě, něco se nádherně může proměnit, jako mávnutím kouzelného proutku. Tady tenhle prout všech těch okvětních lístků, to může být proud nějaké hojnosti, to může být proud nějakého štěstí a podívejte se kolem téhle ženy, kolem téhle můzy, jich je strašná spousta, veliká spousta, strašná, beru zpátky, veliká spousta. Skutečně se tady může něco projevit, ať už se to projevit, pročistit i projevit, ať už to bude na poli lásky, nebo třeba v zaměstnání, nebo v tom podnikání, nebo v životě, jako takovém. Tady tahle žena, tady tahle víla, tady tahle můza je zasypávaná nějakými dary. Možná stačí jenom vybrat si, který je ten pravý. Tak to může být ten polibek té můzy.
nějaká náhlá inspirace, nečekaná inspirace. Možná zatoužíte puzení tady tímhle voláním toho polibku můzy, té můzy, tím zvukem té její píšťalky. Možná zatoužíte vydat se úplně novým směrem. Můžete tady mít štěstí v lásce, můžete tady mít štěstí v podstatě v čemkoliv. V čemkoliv, na co sáhnete, se vám může začít dařit. A teď se dostávám k tomu objevení nějakého třeba skrytého talentu. Král síly, King of Forces. Můžete v sobě objevit nějaký potenciál, nějakou skrytou sílu. Něco, o čem jste třeba ještě netušili, nebo něco, o čem jste vytušili, o čem jste vyvěděli, že vám to jde, že to umíte, ale netušilo toto vaše okolí. Teď, jak kdybyste dostali příležitost ukázat to, prokázat ten svůj potenciál. A možná taky půjde o to postavit se do té svojí síly. Ukázat, že vy jste někdo, na kom záleží. Prosadit se. Tohle je karta, která hovoří o tom sebeprosazení, o sebevědomí, o všech těch slovech, které začínají předponou sebe. A z téhle karty, když se na ní podíváte, čiší ohromná síla. A do toho tady máme krásné pomocníky, do toho tady máme ochránce. Máme tu jelena, máme tu vlka a máme tu i toho zajíce. Nevím, jestli ho uvidíte tady takhle. Možná nám tady tahle karta přišla, nebo vám, milí blíženci, přišla říct, že můžete být silní, ačkoliv jste malí. Ačkoliv si myslíte, že jeden člověk, jeden takhle malý člověk, nic nezmůže, tak přesto to tak není. Každý jeden zajíc, každý jeden z nás tím svým nastavením, tou svojí sílou, tím svým vyzařováním nějak ovlivňuje to energetické pole kolem nás. To bychom si mohli uvědomit. Každý máme sílu, velikou sílu. Jenom se jí přestat bát možná. Tady za tímhle králem je nádherně fialová obloha. Vybarvená do fialova. Fialová barva hovoří o víře. Více si věřit. To je to, čím bych tenhle výklad pro vás mohla uzavřít. Věř si, to dokážeš. Ať už je to cokoliv. S tím bychom se mohli rozloučit. A půjdeme na další znamení. A po blížencích bychom se mohli zaměřit na raky. Takže já si vezmu karty. Jednu jsem vám ukázala, možná bude důležitá. Možná bude důležitá, já vám ji takhle ukážu. Nacítíte si tuhle kartu, jak potřebujete. Možná bude důležitá pro vás, když se nám objevila takhle krásně na spodu balíčku. Tak a teď si zamícháme karty a zeptáme se, co by měli vědět raci pro období, které máme napsané nad mojí hlavou. Poprosím o karty pro raky. Dobře, jedna nám vypadla, tak ale ještě jednu si vytáhneme. Zatím tu máme samé panovníky. Zatím u všech znamení, skoro u všech, se objevila velká síla. I u vás tomu nebude jinak. Tak. Když se na ty karty dívám a měla bych je shrnout nějak několika slovy nebo jednou větou, tak bych řekla, že jestli hledáte klíč k něčemu, k čemukoliv, ať už se to bude týkat jakékoliv oblasti vašeho života, a tak ten klíč můžete najít, máte velikou šanci ho najít. Nicméně bude potřeba trošku se uklidnit. A možná taky více poslouchat svoji intuici, hlas svého nitra. Tak, ten klíč tady mám a je v něm veliká síla, jak jsem mluvila na začátku. Zas tady máme panovníka, takového panovníka, který právě třímá v ruce nějaký klíč od svého zámku. Tady tenhle král. Král klíčů. The King of Keys. Možná vám něco dojde, možná najdete klíč k srdci někoho jiného, nějaké osoby, klíč tady k tomuhle zámku, ať si pod tím zámkem představujete cokoliv. Může vám dojít stejně jako tady tomuhle královi, který se třeba vrátil z nějaké bitvy, z křížové výpravy.
třeba mu došlo během té výpravy, co je vlastně důležité, jestli honit se za nějakou slávou, honit se za poražením a nějakých nepřátel, anebo jestli je důležité to, co nechal tady. Tohle může být taky nalezení nějakého klíče k moudrosti, klíče ke štěstí, klíče k čemukoliv, klíč k něčemu, co bude velmi důležité, co je velmi důležité v tom vašem životě. To vám přišel říct tenhle král. Může se vám to podařit nalézt tenhle klíč. A k té intuici a potřebě a trošičku se uklidnit nás vede tady tahle karta. Možná něco v tom vašem životě bylo tak trošku v mlze, bylo tak trošku ve tmě. Možná jste nevěděli, kam míříte, kam se máte vydat. Nalezení toho klíče vás může nasměrovat, může vám dát ten správný směr pro vás. Tohle je karta jakéhosi sklidnění se, nacítění se sám na sebe, na tu svoji intuici, na to svoje nitro a nalezení toho světýlka. Nalezení toho směru prostřednictvím toho světla, kam chci vlastně jet, kam chci tady tuhle loď svého života, tu pomyslnou loď, kam ji chci kormidlovat, kam chci vlastně dojet. Možná nevidím vůbec na cestu. Může to být tak jako ve tmě, tak jako za hluboké tmy, ale tady nám začíná na té obloze probleskovat měsíc. Může se začít něco osvětlovat, může se vám osvětlit ta cesta, může vám svitnout, co je vlastně důležité v tom životě, kam chci dojet, kam mířím, kam ty moje kroky mají mířit. Může tady dojít skutečně k nějakému vysvětlení. A z téhle zdánlivě nevymotatelné situace, z téhle tmavé situace, ve které jste se třeba nedokázali zorientovat, se můžete dostat do takhle krásného slunného dne, slunečního dne, s tím klíčem v té kapse. Klíčem k vašemu štěstí. Klíčem k odemknutí toho zámku. Ať už je to zámek k srdci někoho, anebo zámek, klíč k odemčení zámku do nějakého nového vysněného povolání. Nové nasměřování. Intuice bude hodně důležitá. To nám říká tady ten měsíc. Nechte se vést svoji intuicí, nechte se vést svojím nitrem. Možná není úplně důležité vidět si na špičku nosu, vidět na tu cestu. Nech se vést. A jak to bylo v Malém princi, že nejlíp vidí stejně a naše srdce, nejlépe vidí naše srdce. A teď mám úplně husí kůži, takže to tak asi bude. Nech se vést svojí intuicí, nech se vést svojím srdcem a ona tě dovede až tam, kde máš být. Kde jsi třeba už dávno mohl být, kdybys to poslouchal nebo poslouchala. Třeba si ten klíč už měl dávno v kapse. Třeba si už ho měl dávno v ruce. Možná si ho bál použít. Nebo si nevěděl, ke kterému zámku patří. Tak, to by mohlo být všechno. Já se s vámi rozloučím, popřeju vám hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. A teď bychom se mohli podívat tak trošku na zoubek lvům. Takže já si vezmu karty. Zamícháme si karty pro lvy a já poprosím o nějaké nasměrování pro lvy. Jedna nám už vypadla, tak vytáhneme si ještě jednu, co by měli vědět lvy pro období, které vidíte aktuálně napsané nad mou hlavou. Prosím, ještě o jednu kartu pro lvy. A vy si to nacítíte na takovou oblast, na tu oblast, na kterou potřebujete. To první, co vás napadne, to bude to pravé pro vás. Když budete mít pocit, že hovoříme o lásce, pak to bude vzkaz, který se bude týkat lásky. Tahle. Když budete mít ale pocit, že mluvíme o povolání, anebo třeba o penězích, nebo o zdraví, o čemkoliv, tak potom to pro vás bude to pravé pro tu oblast, pro kterou to budete cítit. A když se na ty dvě karty dívám, a měla bych je shrnout jednou větou, možná by to mohlo být úsloví, štěstí v neštěstí.
Možná se tady jedna kapitola milí lvi v tom vašem životě uzavírá proto, ale aby se mohly otevřít nějaké jiné dveře. A třeba právě tady tyhle dveře za tou minulostí už bude potřeba jednou provždy nechat tam někde za sebou. Jednou provždy je zavřít a žít naplno tu přítomnost, ten přítomný okamžik a tím si budovat tu svoji budoucnost nějakou lepší, lepší, než jak to bylo dosud. Může tady dojít k nějaké situaci, možná nečekaně, která vám zburtí nějaké plány. Budete mít pocit pravděpodobně, že se zhatilo, zhroutilo něco, na čem jste usilovně budovali a k čemu jste upínali nějaké svoje naděje a to může skončit. A třeba velmi nečekaně. Tady tahle karta nám to říká. Může dojít k tomu, že vám chytne ta loď, že vám chytnou plachty na té lodi. Nicméně poselství téhle karty je, i když se to zdá takhle nepřehledné, i když se to zdá takhle téměř katastrofické, zaměřte svoje oko, svoji pozornost na tohle muže. On to nevzdává. Vzal do ruky dalekohled, vyšplhal se na tady tenhle stěžeň a snaží se najít cestu ven z téhle šlamastiky. Možná ven z nějaké bitevní vřavy. Snaží se tu svoji loď a pod tou lodí si představte svůj život. Snaží se ji dovést do nějakých klidnějších vod, tak, aby mohl uhasit tenhle oheň na těch plachtách, tak, aby si mohl někde nakoupit nějaké plachty nové nebo vyrobit, ušít, nechat ušít a tak, aby mu už nehrozilo a ta jeho lodi a té posádce žádné další nebezpečí. Nevzdávej to, i když se to kolem tebe takhle červená těmi plameny toho ohně. Nevzdávej to ani v těch chvílích, které se budou zdát nebezpečné. Až se ten prach sedne, možná se to všechno a tu svoji loď dovedeš někam do bezpečí, tak se to všechno může zdát jako to štěstí v neštěstí. Jako to, co se stalo proto, aby si možná dokázal zavřít za sebou ty jedny dveře. A být otevřený něčemu novému, být otevřený nějakým novinkám, protože já tady mám úplně krásný předěl, úplně krásný zlom z tohohle, co vypadá poněkud nebezpečně, z tohohle, kdy můžeme mít strach, že tady s tou lodí utoneme, že nám celá schoří, že se nedokážeme vymotat z toho nebezpečí, se dostáváme sem. Podívejte se na to, jak různá je energie, jak protichůdná je energie na těchto dvou kartách. Tohle je karta, která vám slibuje splnění přání a tohle jsou právě ty druhé, otevírající se dveře. Když za sebou zabouchnete ty staré, vezmete to kormidlo do ruky, najdete si ten směr, stejně jako tenhle muž, najdete si ten nový směr. Opustíte tady tohle nebezpečí, opustíte tu nebezpečnou situaci, necháte už tu minulost jednou provždy za sebou, za svými zády, tak potom vás čekají ty dveře nové, kde na vás čeká splnění všech přání. Tady se nám otevírají všechna okna, všechny dveře se otevírají, jak kdyby se ten vesmír do univerzum spojilo všechny síly proto, aby se vám mohlo splnit nějaké přání. A třeba už se mohlo splnit dávno, kdybyste se dokázali zbavit těch pout na tu minulost. Vyšší fulfilled, všechno, cokoliv si přejete, se vám může splnit. Cokoliv. A možná právě teď je ta doba, kdy si máte spřádat ty sny, tak jak jsem to říkala na začátku, jako ten tkadlec, anebo jako ten pavouk. Možná právě teď je ta doba, kdy nemáte zabíjet pavouky. A máte si přát něco, nějaké přání. Možná vám ti pavouci přinesou štěstí, protože tady se vám může splnit skutečně cokoliv. Ať už půjde o hojnost, ať už půjde o nějaké hmotné statky, anebo třeba i o lásku. A možná právě tady tahle hostina je připravená pro nějakou rodinu, pro hodování s někým, kdo je vám blízký, pro nějakou lásku. Kdyby se vám začala splnit a zmotňovat všechna ta přání, která jste si kdysi v minulosti vyslali.
Krásně se to všechno může proměnit během tohoto období. Nádherný zlom, nádherný zvrat. A tohle můžeme vnímat jako štěstí, neštěstí. To by mohlo být všechno. Já vám popřeju hodně štěstí a půjdeme na další znamení. A teď bychom se mohli podívat na panenky. Tak zamícháme si karty pro pany a zeptáme se, co by měly vědět pany pro období, které vidíte napsané nad mojí hlavou. Poprosím o karty pro... Dobře, jedna nám už vypadla. Tak já poprosím ještě o jednu kartu pro pany. Co by měly vědět pany pro toto období? Ať už se to bude týkat jakékoliv oblasti panenky vašeho života, když bude to tále. To první, co vás napadne, to bude to pravé. Když budete mít pocit, že tady mluvíme o lásce, o vztazích, o jakýchkoliv mezilidských vztazích, potom tohle, co mám teď před sebou, bude vzkaz pro vás na vztahovou oblast. Když budete mít ale pocit, že se to týká zaměstnání, peněz, zdraví, čehokoliv jiného, bydlení, stěhování, potom to pro vás bude vzkaz, který se bude týkat těchto oblastí vašeho života. Tak a teď si je obrátíme a podíváme se, co tu pro vás mám. Mám tady dalšího panovníka, dalšího vládce. A zase a stejně hodně podobně, jako před chviličkou jsem říkala lvům, i u vás může dojít k poměrně zajímavému obratu, který by se stejně jako pro lvy dál nazvat hodně podobně štěstí, neštěstí. A opět tu mluvíme o situaci, která může přijít jako blesk z čistého nebe, tak, jak to vidíme tady na téhle kartě. O takové situaci, kdy ten blesk uhodí do něčeho, do nějakého stromu, který jsme v té svojí zahradě toho svého života nechávali růst. O strom, který nám poskytoval stín, poskytoval nám bezpečí, o který jsme se starali, který jsme prořezávali. Může jít o něco, cokoliv, k čemu jsme upínali svoji pozornost, co jsme ve svém životě považovali za důležité. Teď může přijít nějaká zdánlivě náhodná událost k podobě toho blesku, který nám do toho stromu uhodí a ten strom třeba rozpůlí. Můžeme z toho být tak trošku v šoku, můžeme z toho být tak trochu paralyzovaní, protože tohle může být taková událost, kterou nečekáme. Tohle nečeká nikdo. Můžeme to z toho počátku vnímat jako katastrofu. I takovéhle pocity můžeme mít. Můžeme mít takové pocity, že už nikdy na té naší zahradě nevyroste takovýhle strom. Že už na to nemáme sílu zasadit ho, starat se o něj a ani ten čas, že nemáme, abychom dokázali vypěstovat takhle vzrostlý strom. Nicméně tohle může být něco, takový ten zásah toho blesku z čistého nebe, zásah nějaké prozřetelnosti, který ukončí v našem životě, ve vašem životě, v tomhle případě něco, co už tam nepatřilo. Něco, co jste třeba měli nechat odejít. Něco, co jste měli nechat v minulosti. Ať už jsou to nějaké vztahy, anebo třeba i myšlenky. Nemusí vám ten blesk nutně uhodit do něčeho hmatatelného. Může přijít nějaká událost, zdánlivě náhodná událost, která vás donutí opustit nějaké myšlenky nebo utkvělé vzorce chování, zažité vzorce chování, které se třeba mohly předávat z generace na generaci. I tohle může být zásah toho blesku. Něco si uvědomíte. On ten blesk na chvíli během té bouřky osvětlí okolí. Může vám tady taky svitnout díky něčemu. Díky nějaké zdánlivé náhodě. A zase znovu tady budeme hovořit stejně jako před chviličkou pro lvy. O tom, že jestli se jedny dveře zavírají a možná bude potřeba zavřít tady nějaké dveře a nechat něco z té minulosti už navždy za sebou, za svými zády, už se zatím neohlížet. Protože v té chvíli, když dokážeme se zbavit, opustit něčeho,
opustit něco, tak z té naší minulosti, tak se mohou začít otevírat dveře nové. A já ty dveře nové, ale krásné, nádherné, pro vás tady mám. Podívejte se, já vám ukážu, abyste viděli ty karty vedle sebe. Tohle je ten zásah toho blesku, tohle jsou ty dveře, které se zavírají. Možná nedobrovolně, budete přinuceni je zavřít. Proto, abyste se připravili do svého života přivítat tohle. Tohle je nápor romantiky. Tohle je takový král, je to král, má obrovskou sílu, je to vládce, je to někdo, kdo může opanovat tu situaci. Je to někdo, kdo vás přichází obejmout. Pro některé z vás to může být příchod toho prince na bílém koni. Někoho, kdo zahřeje vaše srdce. Někoho, kdo vás utěší třeba po tomhle šoku. Někoho, kdo vás pohladí. Někoho, kdo vám podá pomocnou ruku. Tohle je taková pečující energie, velmi láskyplná energie. Taková energie, kdy my dostáváme nějaké nabídky z čistého srdce, míněno upřímně, s upřímnou láskou. A takhle krásně se třeba může proměnit i vztahová oblast. Může dojít k nějaké hádce, k nějaké bouři, která ale takhle krásně pročistí vzduch, která do vašeho života přinese závan toho poklidu, uklidnění emocí. Tenhle král je někdo, kdo ty emoce dokáže uklidnit. Tenhle král je někdo, kdo má obrovskou sílu uklidnit jakékoliv rozbouřené vody, jakékoliv emocionálně rozbouřené vody v našem nitru a kolem nás. Tady tohle, poselství těchto dvou karet vám říká, může říkat, že se znovu třeba zamilujete do svého partnera, nebo že někdo, že přijde někdo nový, nebo že přijde nějaká nová lepší práce, kde se budete cítit lépe, kde se budete cítit více podporovaní, kde se budete cítit více jako doma. Krásně se to všechno může proměnit. Dobře, já myslím, že by to mohlo být všechno. Popřeju vám hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. A teď bychom se mohli podívat na váhy a tím se dostáváme do druhé poloviny tohoto výkladu. Tak já si zamíchám karty pro váhy. Zeptáme se, co by měly vědět váhy pro toto období, pro období, které máte napsané nad mou hlavou. Poprosím o karty pro váhy. Tohle. Tak máme dvě, bylo to rychlejší, než jsme předpokládali. A vy to, co budu říkat, si můžete vztáhnout na vztahy, nebo na povolání, nebo na zdraví, nebo na peníze. Jak to budete cítit, tak to bude to pravé pro vás. To první, co vás napadne, to bude pro vás to pravé. A dobře, tak. Když se podívám na tyhle dvě karty, tak tady půjde o nějaké myšlenky, o vědění a o správné odpovědi pro vás, milé váhy. Možná právě teď stojíte na nějaké životní křižovatce, kde bude potřeba odpovědět si pravdivě, správně na nějaké otázky, než vás to pustí dál. To nám říká tady tahle karta. Můžete být stejně jako tady tenhle archanděl Uriel, stát před nějakou sfingou, která vás nepustí dál do toho údolí. Dříve, než odpovíte správně na nějakou otázku. A ty odpovědi, ty správné odpovědi hledejte ve svém nitru. Tam je vždycky najdete. To nám přišel říct tady tenhle měsíc. Nechte se vést svou intuicí a tak, jak jsem to říkala na začátku, to první, co vás napadne, to bude ta správná odpověď. To bude ta správná odpověď pro sfingu, kterou když jí dáte, tak vás propustí, ne dříve. Půjde tady hodně o vědění, o to, že bude potřeba dozvědět se více o něčem, o nějaké situaci, o nějakém člověku, ale i sám o sobě. A to
můžeme toho můžeme docílit tak, že se tak trošku sklidníme, že se tak trošku zastavíme a pokusíme se nacítit na to svoje nitro. Necháme se vést tím vyšším vedením, necháme se vést tím vyšším já a skutečně to první, co nás napadne, tak to bude to správné. Jestli přemýšlíte o změně zaměstnání třeba v poslední době, tak to nebude náhodou, tak vás ta intuice vede správně, tak byste o tom nepřemýšleli. Jestli přemýšlíte o nějaké změně ve vztahové oblasti, tak to taky nebude náhodou. Jestli přemýšlíte, že se máte někomu ozvat, nebude to náhodou, bude to to správné, měli byste to naslouchat. Cokoliv, co vám ta intuice říká, to bude to správné pro vás. Jestli jste měli nějaký sen o někom, mohla tam přijít nějaká odpověď na vaše otázky, nějaké nasměrování. To vaše podvědomí vás teď, právě teď, v tomto okamžiku někam vede. A kam vás vede, může vás vést na trůn. Když odpovíte správně na tu otázku, ta vaše cesta, když vás propustí ta svinga, když se necháte vést svou intuicí, tak ta vaše cesta může vést až na trůn. Může vás vést až sem. K energii toho krále, krále svitků. Král je někdo, kdo panuje tomu svému království. Král je někdo, kdo vám může dát sílu opanovat nějakou situaci. A vzhledem k tomu, že tady kolem něj leží ty svitky, tak to může být někdo, kdo už ví, kdo se dozvěděl něco sám o sobě, o tom, a jak ten svět funguje. Ty svitky můžou být taky nějaké plány. Ty svitky může být nějaký plán, jak dále zušlechtit tu svoji zahradu, jak se starat o to svoje království, jak pečovat sám o sebe. To může být to vědění z těch svitků. Možná tady a bude vhodné i něco si přečíst, něco se dozvědět, něco si načíst, dovzdělat se. Ať už prostřednictvím toho, že se třeba přihlásíte do nějakého kurzu, nebo si zajdete na nějaký seminář, a nebo na nějakou přednášku, ať už tahle přednáška bude se týkat nějakých technických věcí, něčeho, co potřebujete k práci, anebo půjde třeba o nějaké duchovní setkání. Tam se můžete také dozvědět ty správné odpovědi, ty, které vás někam nasměrujou. Ty, které vás nasměrujou na ten trůn. Tohle a tento král nám může říkat, že taky můžete dospět, že přichází situace, kdy bude potřeba dospět. Uchopit ten svůj život pevně do ruky chovat a začít se chovat zodpovědně. Protože jedině tak se můžeme stát pánem toho svého království, králem toho svého království. Ale tady tenhle král působí hodně spokojeně. Tady tenhle král je možná spokojený i sám se sebou, nejenom s tím, a jak jde ten jeho život, ale i sám se sebou. A možná tady tohle uvědomění a může přijít i vám. Možná právě vy v tomhle období a se ocitnete v kůži tady tohoto krále. Spokojený sám se sebou, spokojený s tím, jak funguje ten můj život, spokojený s tím, co jsem s ním udělal, spokojený s tím, co jsem se dozvěděl. A tady za ním jsou ty svitky, to jsou ty další plány, to je to spřádání si těch dalších snů do budoucna. Protože tenhle král ví, že je potřeba nezakrnět. Když jsem dosáhl nějaké mety, když jsem dosáhl něčeho, čehokoliv, usednutí na ten trůn, tak bych měl taky ale přemýšlet, co bude dál, abych nezakrněl, abych neusnul na vavřínech, co bude dál, jak to svoje království budu rozvíjet, jak ten svůj život budu rozvíjet dále. Co podniknu dál. Tady možná ty svitky bude potřeba popsat. Popsat nějakými těmi našimi sny, vašimi sny a těmi vašimi přáními. Dobře. Já vám popřeju hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. A po vahách se můžeme podívat na štíry. Já si zamíchám karty pro štíry. A zeptáme se, co by měli vědět štíři pro období, které máte napsané nad mojí hlavou. Prosím o karty pro štíry. Ať už půjde o zaměstnání, nebo třeba peníze, nebo lásku, nebo třeba zdraví. To první, co vás napadne, když si budeme ty karty rozebírat, to bude to pravé, to bude to vaše téma. Tak, co by tady měli vědět štíři?
Milí štíři, a když se dívám na ty karty, tak z nich vyplývá, naciťuji z nich a jde na mě z nich taková energie, že je velmi dobře možné, že stojíte na nějakém životním předělu, že stojíte mezi dvěma světy. Možná jednou nohou jste ještě pořád v tom létě, ale druhou nohou už nakročujete, přicházíte, vcházíte do zemi. Možná právě teď, anebo naopak. Možná právě teď přichází takové období, kdy se něco láme. Buď z toho období té plné aktivity přicházíte do nějakého sklidnění, do klidu, anebo je to naopak. Z období, kdy bylo zdánlivě všechno v klidu, ono se tam něco dělo na pozadí, ona ta příroda odpočívala, ale pro vás se to mohlo jevit, jako že se nic neděje, že se nic nehýbe, že všechno zmrzlo, že zmrzla srdce lidí kolem vás, že zmrzly všechny příležitosti, že se tam nikde nic neobjevuje. Může přicházet rozpuk. Může přicházet ta plná aktivita, mohou se tam začít objevovat nějaké šance, nějaké ty příležitosti. Podívejte se na ty dvě části té karty, diametrálně odlišné. Možná právě teď překračujete z toho jednoho světa, z toho jednoho období do toho druhého. A tohle může být poměrně důležitý předěl, poměrně důležitý milník v tom vašem životě. Ať už to bude takhle, anebo takhle. Nacítíte si to tak, jak potřebujete. Tak, jak to budete cítit, tak je to pro vás to správné. S odvahou. Ať už vcházíte do jakéhokoliv období toho vašeho života a není to náhoda, nepřišlo to do vašeho života náhodou a bude potřeba se s tím, nechci říct poprat, ale chopit se toho s odvahou. Odevzdat nebo spíše opustit to, co bylo v té minulosti, to, co nás váže k nějakému tomu období, které odchází, nechat ho odejít a přivítat s otevřenou náručí to období druhé, neobávat se toho. Tak to je ta první karta. A nápomocným pro tady tohle období by pro vás mohlo být jak vaše intuice, jak to, co vám říká hlas vašeho nitra, hlas nějakého vyššího vedení, ale možná bude taky vhodné obrátit se na někoho, kdo duchovně pracuje. Ať už je to nějaký věštec, máme tady věštkyni. Věštkyni z Delf. Můžete dostat nějakou věštbu, může tady přijít nějaká věštba, ať už tedy od někoho, kdo duchovně pracuje, nějaký věštec nebo kartář nebo kdokoliv, někdo, kdo se umí napojit na tu akášickou knihovnu, někdo, kdo se umí napojit na ty vyšší síly, na ty síly, které nás převyšují. Někdo takový by vám mohl poskytnout nějaké vodítko, ale a toho věštce můžete mít i sami v sobě. I my sami můžeme v té akášické knihovně číst. Může vám přijít nějaké vnuknutí, může vám přijít nějaké vnuknutí třeba ve snu. Můžete dostat nějaké vodítko prostřednictvím právě toho snu nebo vaší intuice, jestli ucítíte teď něco, cokoliv. Cokoliv vám přijde do života prostřednictvím třeba nějaké synchronicity, prostřednictvím toho, že o něčem budete uvažovat a pak se to objeví ve vašem životě tak, že si třeba pustíte rádio v autě a někdo bude hovořit právě o té věci, která se vám honí hlavou. Můžete, pokud hledáte práci, tak se vám může objevit nějaké vodítko, nějaký klíč k tomu, jak tu práci najít. Nebo může přijít někdo, kdo vám ji nabídne. Takováhle nějaká synchronicita tam může zafungovat. Ta věštkyně z těch Delf, to orákulum, to můžete být vy sami. Můžete to být vy sami. Když se nacítíte na tu svoji intuici, když se nacítíte na to svoje vnitřní vedení, na to svoje já,
Když půjdete takzvaně do středu, tam můžete najít nějaké odpovědi. Jak třeba obstát při téhle zkoušce, když stojíte na předělu mezi těmi dvěma světy, jak to rozpohybovat, jak z té zimy udělat to léto, anebo třeba naopak. Jak z toho období, kdy jste hekticky pracovali a už jste třeba unavení, udělat to období, kdy si můžete odpočinout stejně jako ta příroda. Třeba ty odpovědi najdete sami v sobě. Možná vám je nemusí ani dávat nikdo nebo dát nikdo zvnějšku. Hodně zajímavé období to může být, milí štíři. Já vám popřeju hodně štěstí. A vykročte pravou nohou. A půjdeme na další znamení. A teď bychom se mohli podívat na Střelce. Já si zamíchám karty pro Střelce. Jedna už nám tady vypadla. Necháme si ji bokem. Uvidíme. Když budu mít pocit, že ji mám použít, tak ji použijeme. Možná to bude taková bonusová pro vás, Střelci. Poprosím o karty pro Střelce. Co by měli vědět Střelci pro období, které vidíte aktuálně napsané nad mojí hlavou? Co by měli vědět Střelci? Další dvě. Dobře. Takže opravdu bude bonusová ta, co nám vypadla jako první. Dobře. A pro vás, milí Střelci, právě teď v tomhle období může přijít období takových synchronicit, zdánlivě náhodných shod okolností, zdánlivě náhodných událostí, které vás někam nasměrují, a o tom, že bude potřeba zvolit si nějaký směr, nastavit si nějaký směr v tom vašem životě. O tom hovoří tato karta. Setting your course. Představte si sami sebe jako tady tohohle kapitána, který se pokouší objevit třeba nějakou neprobádanou zem. Může to být Kryštof Kolumbus, který se snaží objevit Indii. A úplně nádherně tady je na téhle kartě, nevím, jestli to uvidíte, doufám, že ano, tady je duha. Duha je vždycky takovým znamením štěstí. Možná budete mít šťastnou ruku při volbě toho směru, při volbě čehokoliv. Ať už se vydáte jakýmkoliv směrem, možná tady tahle duha vám říká, že se máte nechat vést. Že se máte nechat vést svojí intuicí, že se máte nechat vést tím, jak to cítíte. Že se máte nechat vést svými pocity a oni, ty pocity, už vás dovedou tam, kde máte být. Přestože třeba neobjevíte Indii, ale objevíte Ameriku. Všechno bude tak, jak má být. Na cokoliv sáhnete, tak se vám bude moct podařit. Na cokoliv sáhnete, to se vám podaří. To vám říká tady tahle duha. Ať už si zvolíš jakýkoliv směr, vždycky bude správný, vždycky bude pro vás, pro tebe ten pravý, pro vás, milí Střelci. Tak to je ta první karta. A druhá, taky velmi pozitivní, taky velmi podporující, to je tady tahle. Ať už se vydáš kamkoliv, ať už se v tom tvém životě bude dít cokoliv, vždycky jsi ochráněný, vždycky jsi pod ochranou, stejně jako tady tohle dítě, které si hraje samo někde na nějaké lesní mítině, a přesto tam samo není. Přesto nad ním bdí nějaká vyšší moc. Přesto jsou tam nějaké víly, nějací skřídci, je ochráněné a je šťastné. Ať už se bude dít v tom životě cokoliv tvojem, ať už ten směr bude jakýkoliv, vždycky budeš pod ochranou a nezapomínej na to. Nezapomeň na to a bude ti přát štěstí. Budeš mít šťastnou ruku při výběru tohoto směru. Když si ten směr budeš vybírat teď, budeš mít šťastnou ruku, ať už bude ten směr jakýkoliv. A teď se ještě podíváme na tu bonusovou. Já jsem na ní hodně zvědavá, jak nám to ještě doplní. Ono bude potřeba si vybrat směr. Ono bude potřeba s tou lodí někam pohnout.
Možná už to cítíte nějakou dobu. Třeba už nějakou dobu to bylo nic moc v tom vašem životě. Ale možná jste se báli s tou lodí pohnout. Možná jste se báli odpoutat tu kotvu a vyplout z nějakého přístavu. Přestože máme tady ty lodě dvě, podívejte se na ně. Ale to vyobrazení jejich je diametrálně odlišné. Možná v tom přístavu, ve kterém jste se pohybovali, ve kterém jste tu loď kotvili, to probíhalo takhle. A třeba jste se báli odjet, třeba jste se báli fakt zvednout ty kotvy a vybrat si nějaký jiný směr, protože byste se vydali třeba do neznáma. Ale podívejte se na tuhle kartu, já už jsem ji tady měla pro jedno znamení před chviličkou. Podívejte se na ní, ono to vypadá nebezpečně, ta situace. Ono to vypadá nepřehledně, ono to vypadá tak, že ty plachty a celá ta loď může schořet, nicméně. Soustředíme svůj zrák a svoji pozornost na tohle muže. On to nevzdává. On není někdo, kdo by se jenom tak vyplašeně krčil v koutě. On je právě někým, kdo se vyšplhal na ten stožár a zkouší hledat nějaký ten nový směr, zkouší najít nějaký nový směr. Protože když by zůstal tady, na tomhle místě, tak by se skutečně mohlo stát, že mu ta loď schoří. Nastav nový směr, kapitáne, kormidlo na jihu, jeho východ nebo kamkoliv jinam a věř tomu, že ta volba bude správná, že nad tebou bude veliká ochrana a že tě vyvede tady z téhle nebezpečné situace. Tady z téhle situace, ve které bys neměl být, kterou bys si měl nechat za sebou, kterou bys si měl opustit. Bude potřeba zvednout kotvy a vydat se nějakým jiným směrem. A věřit tomu, milý střelče, že jsi ochráněný, že jsi pod ochranou. A že štěstí pracuje ve tvůj prospěch. Dobře. Popřeju vám hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. A po střelcích, jako vždycky, následuje kozoroh. Takže já si zamíchám karty pro kozorohy a zeptáme se, co by měli vědět kozorozy pro období, které vidíte napsané nad mojí hlavou. Poprosím o karty pro kozorohy. Co by měli vědět kozorozy, ať už se to týká jakékoliv oblasti vašeho života. To první, co vás napadne, to bude to pravé, o tom to bude pro vás. Tady tenhle výklad. Když budete mít pocit, že to je o vztazích, potom to pro vás bude vzkaz, který se bude týkat vztahové oblasti. Když ale budete mít pocit, že hovoříme o práci, o penězích, o bydlení, o dětech, o rodině, o čemkoliv jiném, o stěhování, třeba jsem chtěla říct, než mi tahle karta vypadla, možná bude důležitá, možná, a tak vypadly dvě, možná bude důležitá a bude se týkat nějakého nového směru, třeba toho stěhování, nějakého posunu. Tak podíváme se na to, co tu pro vás máme. Před chvíličkou jsem tady měla tuhle kartu pro střelce. Možná se budu maličko opakovat, nicméně ta karta vám říká, že bude potřeba zvolit si nějaký nový směr. Někam se pohnout. Pohnout tu svoji loď nějakým jiným směrem. A ať už to kormidlo zatočíte na jihovýchod nebo na severozápad, ono to bude v podstatě jedno. Kamkoliv se pohnete, jakýkoliv směr si vyberete, budete mít šťastnou ruku. To nám říká ta duha. Duha je vždycky takovým znamením štěstí. Šťastné ruky, nějakých zdánlivě náhodných, šťastných okolností, šťastných událostí, těch zdánlivých náhod. Může dojít k nějaké synchronicitě. Může dojít k nějaké zdánlivě náhodné shodě okolností, která vám pomůže vybrat si ten správný směr. Ať už se to týká té lásky, anebo třeba toho povolání, anebo toho stěhování, o kterém jsem se bavila před chviličkou. Ať už ten váš směr bude jakýkoliv, bude správný. Bude pro vás správný pro tu danou dobu, pro ten daný okamžik, pro to, abyste se posunuli tam, kam máte. V tom směru, ve kterém máte. Může tam na vás čekat nějaké dobrodružství, může tam na vás čekat i nějaké úskaly, i nějaké nebezpečí, ale vždycky
vám bude ta štěstěna nakloněná. Z jakéhokoliv nebezpečí, tady tenhle kapitán, který právě určuje ten směr té lodi, který tam možná vyhlíží tu pevninu na obzoru, kterýmkoliv směrem a tuhle loď pohne nebo zavelí, aby se to kormidlo pohnulo, tak tam najde tu pevninu, kterou právě najít má. Ať už to bude ta Amerika, anebo jakákoliv jiná, nebo třeba Austrálie. Možná vám tady tahle karta radí, abyste si vyjeli na nějakou cestu, na nějakou plavbu. Možná vás vede k cestování, anebo k tomu, abyste začali plánovat nějakou cestu. Třeba je právě teď čas zamyslet se nad plány a na dovolenou. Na zimní dovolenou, na lyžování třeba na hory, anebo na dovolenou u moře. Na příští léto, anebo ještě na tohle léto. Konec konců v Egyptě je ještě pořád krásně. Tahle karta nás může vést k cestování. Můžete tam potkat i během té cesty, během té plavby, během toho cestování. Můžete zdánlivou náhodou narazit na něco, co vás někam posune, nebo na někoho. Může tam na vás čekat štěstí na cestách. A dál, a tuhle kartu jsem tady taky měla pro nějaké znamení před vámi, nějak na začátku, to je komunita. Společnost lidí, kteří vás mají rádi, ať už je to rodina, nebo vaši přátelé, anebo a třeba vaši spolupracovníci. Tady tihle lidé se očividně dobře baví spolu a je jim spolu dobře a užívají si navzájem té přítomnosti svojí. Takovéhle chvíle vás mohou čekat, ať už to bude na nějaké rodinné oslavě nebo na nějakém setkání třeba s vašimi spolupracovníky a nebo s kamarády. Můžete se tady něco dozvědět, můžete si navzájem předávat nějaké informace, může to být právě něco, co si tam doslechnete, co si tam vyslechnete a to vám pomůže najít ten směr. Třeba tam můžete dostat nějakou radu, kam se vydat na dovolenou příští rok. A nebo ještě tenhle rok. A tady tahle svíčka rozsvícená nám říká, že nám může svitnout, že se může něco osvětlit, že se může něco vysvětlit. A podívejte se na tu energii téhle karty, na tu atmosféru na ní. Všechno je zalité sluncem. Všechno je v takové radosti. Může vás čekat fakt velmi, velmi pozitivní období teď, kozorozi. V kruhu své rodiny, v kruhu svých blízkých, v kruhu lidí, které máte rádi. A jestli chcete cestovat, tak můžete, nebo jestli vás tady tahle karta, energie téhle karty povede k tomu cestování, tak možná bude čas cestovat v nějaké skupině s nějakou skupinou lidí, anebo začít plánovat. Třeba tady tihle lidé jsou kamarádi, kteří plánují nějakou průzkumnou výpravu, nějakou dovolenou a těší se na to. Sdílejí svoje zkušenosti, vyměňují si svoje názory a domlouvají si společně, kam vyrazí. Dobře, já vám popřeju hodně štěstí a my půjdeme na další znamení. A teď bychom se mohli podívat na vodnáře. Tak já si zamíchám karty pro vodnáře, zeptáme se, co by měli vědět vodnáři, pro období, které máte napsané nad mojí hlavou, poprosím o karty pro vodnáře. Ať už se to bude týkat jakékoliv oblasti vašeho života. To první, co vás napadne, tak to bude to pravé pro vás. Jestli budete mít pocit, že mluvíme o vztazích, o lásce, nebo o jakýchkoliv mezilidských vztazích, tak to pro vás bude vzkaz, který se bude týkat vztahové oblasti. Jestli ale budete mít pocit, že hovoříme o penězích, anebo třeba práci, tak potom se bude jednat o tyhle oblasti. Dobře, tak v tomto období, milí vodnáři, které vás teď čeká, které nás všechny čeká, může dojít k nějakému léčení, k nějakému proléčení. Máme tady archanděla Rafaela. A to je léčitel. Podívejte se na něj. To léčení může probíhat přes srdeční čakru. Může tady docházet k proléčení něčeho uvnitř vaší srdeční čakry a zároveň
Zároveň tady má i to zelené světlo. Obě dvě, i ta růžová, i ta zelená, jsou čísly, jsou barvami srdeční čakry. Může to být skutečně něco, co se velmi dotýká vašeho srdce. Tady v tomhle období se může proléčit něco, co vaše srdce třeba zranilo, co na něm zanechalo nějaké šrámy. Ať už to bude nějaké spontánní léčení, sebeléčení, anebo se obrátíte na nějakého odborníka, třeba klidně psychologa nebo terapeuta, který vám s tím pomůže. Může tady zafungovat i síla přírody. Tady tenhle archanděl je někde v lese. Třeba vás to povede do přírody, třeba vás to povede do lesa. I tam můžete načerpat energii, i tam se může nastartovat nějaký ozdravný proces. Možná za sebou máte lehké období, těžké období, které vychází z té vaší minulosti. Jak kdyby vám tady tahle karta říkala, že bude potřeba nechat zacelit ty rány, zahojit ty rány, dát sám sobě čas, nespěchat na sebe, nechat ten proces toho léčení, aby probíhal jaksi... nechat ten proces toho léčení, aby probíhal tak. Nespěchat na to. Nesnažit se zacelit ty rány teď hned. Dát tomu ten čas tak, aby to probíhalo přirozeně. Tak, to je to správné slovo, na které jsem si nemohla vzpomenout. Nechat to, aby to probíhalo přirozeně. A máme velikou šanci tady v nějaké oblasti, nebo vy máte velikou šanci v nějaké oblasti se vyléčit. Může tady docházet i k vyléčení se z nějakých neduhů, ale i z nějakých závislostí. I tohle může být ten proces léčení, který se ve vás nastartuje. Který ve vás nastartujete vy sami, anebo někdo jiný, nějaký terapeut. Může tady docházet i k léčení traumat. Tohle je takový léčitel, který dokáže proléčit prakticky cokoliv. To první, co vás teď napadlo, to může být to pravé. Může to být takový léčitel, který vás dokáže zbavit třeba závislosti na nikotinu. Nebo to může být takový léčitel, který dokáže nastartovat proléčení vaší rodové karmy. Cokoliv, co vás teď napadlo, tak to bude to pravé léčení pro vás. Nemusí se to týkat jenom zraněného srdce. A možná to půjde všechno ruku v ruce. Možná tady může docházet k nějakému velikému ozdravnému procesu, který pročistí a proléčí to vaše tělo a celé. A třeba právě teď je vhodná doba na nějakou detoxikační kůru. Třeba prostřednictvím bylinek, když už jsme tady mluvili o té přírodě. I tohle by mohla být taková indicie pro vás v souvislosti s tím léčením. A do toho tady máme ještě tuhle kartu. Poměrně zajímavá energie z ní jde. Poměrně zajímavá energie. A vrbu si všichni spojujeme s nějakým tajemstvím. Vrbu si spojujeme s něčím, co... není známé úplně všem lidem. Může to být něco, co prozatím není známé ještě ani vám. Může tady jít o nějaké tajemství, může tady jít o něco, co jste se ještě nedozvěděli. Díky tomu, že se dokážete třeba vyléčit, díky tomu, že dokážete vyléčit nějaké zraněné srdce, můžete začít být připraveni na něco, o čem ještě nevíte. Teď jsem řekla větu, které nerozumím ani sama. Teď jsem řekla něco, co možná nedává vůbec smysl. Nicméně, možná to začne dávat smysl později. Možná to všechno takhle krásně sedne. Proleč se, abys byl připravený na něco, na to slunce, na ten příchod slunce, které nám tady vysvítá za tou vrbou. My ho ještě úplně nevidíme, ale cítíme, intuitivně cítíme, že tam někde je. Vidíme ty jeho paprsky, to slunce nevidíme. Tady máme ještě nějakého ptáka. Pták, to je symbol nějakých novinek, zpráv. Může to být posel nějakých dobrých zpráv pro vás. Jak kdyby tady začínalo svítat, jak kdyby se tady začínalo něco osvětlovat, vysvětlovat v tom vašem životě.
A možná se vyjeví nějaké tajemství, možná se vyjeví něco, dozvíte se něco, o čem jste dosud nevěděli. Ať už to přinese nějaký poštovní holub, nebo vám ta zpráva přistane třeba v Messengeru, nebo vám tu zprávu někdo přinese. Krásná energie z obou druhů, tady těhle karet, když se na to podíváte, jde hodně světla. Hodně léčivé síly a hodně světla. Možná přichází světlejší dny do vašich životů. A třeba právě teď, stejně jako tady tenhle archanděl, vycházíte z nějaké temnoty, z temného lesa, z hustého lesa, právě do toho světla. Dobře. Popřeju vám hodně štěstí a my můžeme jít na další znamení. Tak a poslední, jako vždycky, jsou na řadě ryby. Tak já si zamíchám karty pro rybky. Zeptáme se, co by měly vědět ryby pro období, které máte napsané nad mojí hlavou. Poprosím o karty pro ryby. Poprosím o vedení pro rybky. Ať už se to bude týkat jakékoliv oblasti vašeho života. Tak, jak to budete cítit, to první, co vás napadne, až si budeme ty karty rozebírat, až si budeme o nich povídat, tak to bude to pravé pro vás, co by tady měly vědět rybky. Tahle nám tady tak vykukuje. Ještě si k ní vybereme jednu. Dobře. A milé rybky, u vás tady v tomhle období, o kterém se teď bavíme, půjde o nějaké vědomosti, o vědění, o to, že bude potřeba dozvědět se něco. Něco o situaci, ve které se nacházíte, něco o situaci, kterou teď řešíte, něco o sám o sobě, něco o životě. Možná nás obě dvě tady tyhle karty, protože obě dvě jsou to svědkové karty. Vedou nás k nějakým vědomostem. Mohou nás vést k tomu, že bude potřeba přečíst si nějakou knihu, zajít si na nějaký seminář, přihlásit se na nějaký kurz, udělat si rekvalifikační kurz, dodělat si vzdělání, něco se naučit. Něco se dozvědět proto, abyste se posunuli a k nějakému posunu tady dochází. Máme tady úplně nádherný posun, máme tady tuhle kartu, která nám říká, že je čas nasednout na nějaký vlak. Na nějaký vlak, který možná jede do neznáma, možná nevíme, jak dlouho pojede, možná nevíme, kam nás to doveze, ten vlak, tady tenhle Orient Express. Nicméně teď právě nastal ten pravý čas nasednout na něj, protože nás může dovést tam, vás, milé rybky, může dovést tam, kde máte být. Může vás dovést do takové cílové stanice, kde jste třeba už dávno měli být. A během té cesty můžete číst, během té cesty můžete nasávat nějaké informace, během té cesty se můžete něco dozvídat tím, že se budete dívat do krajiny, tím, že budete pozorovat lidi kolem sebe, tím, že se začtete do nějaké pěkné knihy. Možná nás tady tahle karta vede taky k cestování, k nějaké jízdě k vlakem, k posunu z bodu A do bodu B. Tohle je jednička, to jsou víceméně, to je ESO a SI jsou víceméně vždycky takovou pobídkou k nakročení, vykročení nějakým novým směrem. ESA nebo jedničky, chcete-li, přináší vždycky nové začátky a tady tohle může být nový začátek, který v sobě má velmi slibný potenciál. Velmi slibný potenciál. Bylo by škoda nechat si tady tenhle vlak ujet, ufrknout před nosem. Konec konců, už máte zbaleno. Možná jste tady tuhle situaci už čekali nějakou dobu. Možná ten kufr už nějakou dobu zbalený máte. Teď bude potřeba nastoupit, přestat se obávat, co to všechno přinese. Může tady jít i o cestování, o změnu místa, pracovního místa.
Může tady jít o jakýkoliv jiný posun. Opuštění toho známého, opuštění tady toho nástupiště, tady toho města, které znáte, a vydání se zcela novým směrem. Ale může vám to velice pomoci, může vás to dovést až sem, až na trůn. Tohle je král svitků, jestli tady mluvíme o studiu, anebo o jakémkoliv kurzu, o jakémkoliv dovzdělání se, o jakémkoliv vzdělání, můžete uspět. Můžete to dotáhnout všechno až do zdárného konce a může vám to pomoct posadit se na trůn. Může vám to pomoct, pokud se teď bavíme, nebo máte pocit, že se bavíme o práci, tak vám to může pomoct k tomu, abyste si usedli na nějaké manažerské křeslo, do nějaké manažerské pozice. Abyste se posunuli v hierarchii na tom žebříčku pracovním na nějaké vyšší místo, na nějakou vyšší pozici. Ale nedostanete to zadarmo. Je potřeba si něco načíst, bude potřeba něco se dozvědět a možná třeba i prostřednictvím toho cestování a nějakých zkušeností nasát do sebe jako houba nějaké zkušenosti, nějaké vědomosti. To vás může krásně posunout. To vás může dostat až na ten trůn, to vás může dostat až do téhle pozice. Podívejte se na tohle krále. Je spokojený sám se sebou, možná se mu něco podařilo, možná se mu podařilo překonat nějaký poměrně důležitý milník v tom jeho životě. A tak je spokojený, dostal se až na trůn, stal se pánem nějaké situace, stal se tím manažerem a může být na sebe právě pyšný. Ať už tady půjde o vzdělání, anebo jakýkoliv jiný posun, třeba pracovní posun, jakýkoliv posun, o jakékoliv dozvědění se, o jakékoliv informace, budou pro vás velmi, velmi, velmi podnětné a velmi užitečné. Můžete skutečně v tomhle období dostat nějakou velmi užitečnou informaci o čemkoliv. Popřeju vám hodně štěstí, milé rybky. A popřeju samozřejmě hodně štěstí vám všem, ať už jste se narodili v jakémkoliv jiném znamení. A těším se s vámi při nějakém z dalších mých výkladů tady na kanálu Kestrel Tarot. Zase nashledanou. Ahoj.